V následující části vysílání uvidíte první část záznamu tiskové konference Městského úřadu ve Vimperku. Setkání s novináři společně připravili starosta města Pavel Dvořák a místostarosta Bohumil Petrášek na středu 28. května. Ve Vimperku poslední dobou se opakovaly drobnější požáry v lokalitě Pasovská 150, Pasovská 151. Jedná se hlavně o lokalitu 150, kde bylo z celkového počtu asi tuším 10 požárů, jich 9. Tyto věci jsme okamžitě pochopitelně jednali o tom, ale protože se vyskytla i další úmyslné zapálení, a to bylo v šatnách základní školy Masaryčka, tak jsem na 7:30 ve čtvrtek ráno svolal krizové řízení města. Byla tady městská policie, byla tady státní policie, byli tady zástupci správy domů, tajemník místostarosta, šéf krizového řízení. Na tomto krizovém řízení jsme dohodli určité úkoly, které patří k tomu, aby se zabránilo dalším požárům v této oblasti, ale vůbec i jinde, protože úmyslné zapálení v šatnách nás varovalo. Čili konkrétní úkoly z toho vznikly, konkrétní opatření. Na základě tohohle toho bylo také jedno z konkrétních opatření svolání a schůze s těmito nájemníky. Uskutečnila se včera, bylo jich přítomno 20. Asi tak. 20 z těch pozvaných, asi 46. Byly rozebrány veškeré věci týkající se pořádku, nepořádku, systému komunikace, ochrany společných prostor a tak dále. Město přislíbilo jistá opatření, která splňovala například zabezpečení vchodů, zabezpečení společných prostor, kde se to vyklidilo, tam nesmí být žádný botníky, žádný skříně a podobně. Či toto jsme všechno udělali a s nimi jsme se domlouvali na tom, aby si ten objekt nějakým způsobem nám pomohli sami chránit. Je tam velký pohyb v těch barácích, jsou tam především romští občané. My jsme proto požádali kraj o vyslání z toho romského koordinátora, který s nimi mluvil. Navíc se mezi těmi nájemníky objevil mladý člověk, který řekl a přislíbil, že bude dělat správcovství a domovnictví v těch dvou objektech, že zabezpečí komunikaci mezi námi, mezi městskou správou domů a těmi nájemníky v těchto bytech, v těchto domech. Vyjasnili jsme si situaci, vyloučili jsme jisté hypotézy, jako například hypotéza, že chtějí nové byty a že to nějakým způsobem souvisí se 171. Udělali jsme tam určitá opatření, jisté harmonogramy prací, oprav z naší strany. Takže toto jsme vyjasnili, tyto otázky, řekli jsme jasně jim pravidla v tom smyslu, že nelze trestnou činností získávat výhody. Toto je opakování situace, která byla na 171. No a další část byla dotazy na privatizaci, protože ten barák jde do privatizace. Já sám osobně jsem byl překvapený nakonec, že úroveň informací, kterou tyto nájemníci mají, je teda mírně řečeno problematická, protože jsme si vysvětlili, jakým způsobem to bude, a nakonec tam někteří projevili okamžitý nákup, což zase hlediska ty agendy tam možné není. Čili toto jednání bylo podle mě otevřené, přínosné, nebylo konfliktní a soudě od toho, že týden už je tam dneska klid, už tam nejsou žádné věci, myslíme si, že takto jsme se zachovali férově, rovně a jednání s nima, totéž neměl ten pocit. Již 11. ročník okresního kola fotbalového turnaje McDonald Cup se uskutečnil ve středu 14. a v pátek 23. května na fotbalovém stadionu ve Vimperku. Podrobnější informace k fotbalovým zápasům vám v následující reportáži prozradí Jan Líkař. Takže byl to 11. ročník turnaje McDonald Cup a hlavním organizátorem byla naše škola, respektive teda největší tíhu
práce jsem měl já a je to turnaj pro mladší žáky, pro první stupeň, je to rozdělené na dvě kategorie, první až třetí třída a čtvrtá až pátá třída. Nejdřív hráli kluci čtvrtá, pátá třída, ty hráli 14. května a sešlo se 14 týmů. Po velkých bojích, kdy se hrálo 31 zápasů, na prvním místě skončilo družstvo TGMky, místní školy, druhá byla základní škola národní a třetí byli kluci z Husince. Horší to bylo s turnajem mladší, kdy jako nám přálo počasí a poprvně po 11 letech jsme to museli přeložit na termín. V této souvislosti si zaslouží absolutorium pan Jirka Formánků, který perfektně připravil celé zázemí tohoto turnaje a zvláště pak hrací plochu. Takže to jsme přeložili, hráli jsme to v pátek, minulý pátek 23. a sešlo se 10 škol v kategorii mladších. Vyhrála základní škola Husinec, druzí byli kluci ze Zdíkova a třetí jsme byli my jako pořádající škola. Takže to asi takový průběh utkání a průběh turnaje. Vítězná družstva postoupila a vlastně turnaj už byl odehrán, postoupila do Budějovic, kde se koná krajské finále, takže už můžu říct i výsledek místní školy TGM, která skončila v krajském finále na velmi pěkném 6. místě. Takže příprava probíhá hlavně v rámci hodin tělesné výchovy a jsou vybíráni na základě doporučení učitelů, kteří tu tělesnou výchovu v daném ročníku vyučují. Velký poděkování se zaslouží celý oddíl Kopané, který se zasloužil o zabezpečení tohoto turnaje, dále pak rozhodčí Vítě Důra, Ondra Málek a Petr Procházka a i zdravotnice Zdeňka Rytrová, která bohudík neměla žádnou práci, ale přesto je to přítomnost jednotná. Pravděpodobně, nebo s vysokou pravděpodobností určitě, další ročník, ono se to rozjíždí, je to vlastně tenhle ten turnaj, který pořádá McDonald, je největším turnajem vlastně na světě pro tuto kategorii a bylo oceněn, tento turnaj byl i celosvětově oceněn. Film Soukromá válka pana Wilsona bude promítán v sobotu 31. května od 20 hodin. Pád sovětského impéria měl na svědomí jediný člověk, Charlie Wilson, alkoholik, příležitostný uživatel drog a kongresmen, kterému se podařilo vyhnat rudou armádu z Afghánistánu a tím odstartovat rychlý krach komunistické říše. Stačilo dodat špatně ozbrojeným afgánským odbojářům kvalitnější zbraně. Příběh, který je příliš šílený na to, aby nebyl pravdivý, režíroval držitel Oscara Mike Nichols, jemuž se před kamerou sešla výjimečná herecká sestava v čele s Tomem Hanksem, Julie Roberts a Philipem Seymourem Hoffmanem. Mexický western Krtek můžete vidět v úterý 3. června od 20 hodin. El Topo v angličtině Krtek je gangster, který oblečený kompletně v černé kůži jede na koni se svým 7letým synem pouští, než narazí na místo masakru. Jeden z těch, kdo masakr přežije, pak popisuje El Topovi viníky a El Topo se dá na cestu pomsty. Krtek je dílem naprosto nespoutané fantazie, uhrančivý, provokativní western, který vlastně westernem není. Je v něm spousta krve, ale natolik červené, že spíše vykresluje výtvarné obrazy, než aby odpuzovala. České drama Venkovský učitel bude promítáno ve středu 4. června od 20 hodin. Učitel opouští gymnázium a rodiče v hlavním městě a přichází učit na venkovskou školu, aby tak zapomněl na nevydařené milostné vztahy a našel znovu sám sebe. Postupně získává důvěru místních lidí. Jednou z nich je svérázná statkářka Marie a chlapec, její 17-letý syn. Marie žije po rozpadu svého manželství smířena s osamělým životem a proto ji samotnou překvapí, když se zamiluje do učitele. Na návštěvu za učitelem přijíždí přítel, který však záhy zdánlivě poklidné místo opouští a zanechává za sebou spáleniště rozvrácených vztahů. Všechny reportáže dnešního vysílání jsou již vyčerpány. Děkuji vám za pozornost při jejich sledování a těším se na vás při dalším vysílání televizního studia Epigon.